Za svou mírovou iniciativu sklidil bývalý politik Matěj Stropnický hodně nadávek. Populista, chci mír, dezolát či kolaborant. Ta poslední už mu vadí. Kdybych byl milionář, tak se asi mohu soudit s těma novinama. Asi bych ty věci prostě vyhrál. Ale teď jít do nějakého soudu, to je prostě na dlouho, to je lepší udělat rozhovor a dělat si z toho trošku srandu, říká v rozhovoru s Tomášem Lukavcem. Nemá iluze, že jeho mírová iniciativa povede ke konci války. Ale v Evropě je jich hned několik a v červnu má být velké setkání. Iniciativu zorganizoval, aby se za mír nemuseli za Čechy zasazovat Němci.